No, budu se uzamenit. No, dobrý, jo, sedím si, vem si ještě tak dva, tři lidi, ještě si druhý stranu, a tady jsou oni, nikdo nezá. Víš tady, no, počkej. Plán, jo, jsi chobotnice. Narušuje naše řádně nahlášené shromáždění proti vládě. Krombelmána málého zčeká na kata. Smrtka má korále ze zlata. Petiční stánek, ty, nenech... Petiční stánek! Petice je za sklem čelní, můžete si to nafotit! Nenechte otáhnout toto auto! Nenechte se své médií a kaladilem prohaným, který to tady táhne s nima! Lidi, nenechte odtáhnout toto auto, postavte se, ať policie nemůže odtáhnout toto auto! My jsme s váma, my jsme za skutečný demokracie! Miloš Sát! Teněk Pamer, teď se dostaví sem dolů, k autu, děkujem! Dobrý den, občané! Vyzýváme policii České republiky, aby uklidnila emoce, které jsou kolem našeho přenosového vozu. Nejsme tady proto, aby jsme zde byli v násilí, ale jsme zde proto, aby jsme hujerům, zavadilům položili otázky, na které nám 23 let nikdo neodpověděl. Vozidlo skutečné demokracie je petičním stánkem. Takže prosím vás, policisté, dodržujte pořádek. A já vám za to moc děkuju. A Petro, dej tam tu naší, prosím. Občanských iniciativ, proto toto vozidlo, které zde nemá co dělat, brání v provozu a narušuje naše shromáždění, tak nyní na naši žádost bude odtaženo. Dělá tyhle ty věci, které tady dělají. Až vám blokujete auto, proč necháte ty lidi, aby si přečetli, co je na tom autě napsaný? A, no. To je petiční, ne, petiční stánek. Máme petiční stánek. Ano, jako při petici se nesmí mluvit. Příště si vezmu bagr, postavím si ho a budu vydat za petiční stánek. Vy tu demonstraci chcete rušit stejně, jako jste ji rušili v dubnu. Tečka. My tu demonstraci se měli v dubnu nahláženou a odboráští bosové nám tady postavili pódium. Jo? V 6 hodin ráno. Dneska jsme se nenechali předskočit. Dneska jsme se nepředskočili. A stojíme tady. A my jsme přišli podpořit všechny odboráře. Ale nepřišli jsme podpořit hujery, pany Závadily, pány Štichy, ty, kteří berou tolik peněz, že se nám smrtelníkům o to vzdá. My jsme přišli říct jednu věc, že odboráři s těmo... No, rád povedu dialog. Rád. A... Ne, s panem Zavadilem. Já se ho zeptám, co dokázal za 23 let s občanským zákoníkem a se zákoníkem práce. Jak vyjednal naše minimální mzdy za 23 let. Jeho tatíček Falber a tak dále, všech se jich chci zeptat. Tak se ho zeptejte, ale nerušte přitom tuhle demonstraci. Tady se 23 let, nikdo těch politiků, hujerů na nic nezeptal. Vždycky si oni někde postavili pódium a na tom pódiu vám říkali bludy,
který oni chtějí, abyste vy měli za svý. Ale to jsou lži. Peníze tady jsou, jenomže ono se těch 170 miliard musí rozkrást. A oni jim tom ty odborový posové pomáhají. Jednak těma kreditama, který berou, jednak těma notebookama, co mají a všema těma profitama. Ano. Takže vlastně tak trochu kopete za vládu, že? Pozor, pozor, to jste vtipnej, to je dobrý. Jinak moje jméno je Zdeněk Poner. Těší mě Marek Netočný. Jako pozorovatel. Jo, pro a to jste mohl říct rovnou, že jste Bčko ČSSD, protože vy jste na ně krásně napojený na paroubky a na tyhle ty, on už tam teďko paroubek není, on je tam jiný, že jo. Takže to je mi líto, že vám tady jakoby v uvozovkách vám pro altu tady něco ruším, protože vy jste s těma politickýma stranama a skutečná demokracie se totiž obejde bez politických stran. Pane Ponerte, proč jste už nedobil tu televizi, jak jste sliboval s těmi 10 000 občany? Nesnažíte se málo za těch 23 let? No, on se vždycky najde nějaký člověk od projektu, který to okamžitě zvrhne a okamžitě to někam odtáhne. To je konec konců i vaše práce, že jo? Vy víte, že my to máme k České televizi dneska naplánovaný ten pochod a k Českému rozhlasu, kde budeme předávat dokumenty. Takže proto vy to máte už naplánovaný tak, abyste tady ve 2 hodiny ty lidi utrhli a odvedli je pryč jako ovce. Aby se šli bavit na nějaký kašpárkovský národní třídu, že jo? Tak jako to asi těžko. Těšilo mě. Taky. My tady nejsme proti vládě, my jsme tady proti politickým stranám. Jeď domů, pane! Vyklid s občanem není narušování. My dneska máme stejně silnou aparaturu jako odboráští bosové, aby jsme přišli diskutovat. My jsme nepřišli narušovat. My chceme od hujerů, Zavadilů vědět, co pro nás udělali za 23 let. Za 23 let, co pro nás udělali Zavadilové a Hujerové. To potřebujeme vědět a na to chceme otázky. Takže jsme přišli diskutovat s pány Zavadilové. My chceme demisi odborových bosů. My chceme demisi Zavadilů a Hujerů. My nechceme, aby se třeba odborový bosy stýkali s Kalouskem po kavárnách. Já osobně to nechci, jo. Jestli vám se to líbí, že je to taková show, že si potom jdou na kafe nebo na panáka, tak jako třeba se vám to líbí v té televizi, jakože dojde k nějakému usmíření. Já osobně v tom nic tak zvláštního nevidím, nebo že třeba někomu se to může líbit, že dojde k nějakému souladu mezi odborářem a vládou, a že to vlastně všechno sranda. Jsem normální pracující člověk a stydím se za to, že máme odborářský bose, který jsou, řeknu to slušně, podělaný až za ušima z vlády a spolupracují s nima. Protože 23 let nebyli schopni shromáždit lidi na náměstí, aby zablokovali tuto zemi, aby dobili si aspoň o 1 000 korun větší minimální mzdu. Neudělali vůbec nic, nechali lidi chcípat v továrnách, v neskutečných situacích, a to je jenom to, že mrhají silou lidí, které mají. Mají 450 000 členů a nejsou schopni tak Praze schromáždit ani 50 000, aby zablokovali hlavní tepny Prahy. Takže když to neudělají odboráři, tak to udělají občané sami. A já budu rád, když padne tenhle odborářský systém, založený na stejným postu jako politické strany a snímají celá tato vláda a zastupitelská demokracie politických stran, skrze kterou se do vedení země dostávají hlupové a ta největší špína. A ještě chci říct jednu věc. Teď jsem byl dole na národní třídě za Václavem Klausem, když pokládá svůj věnec. Samozřejmě,
že mě ochranka šlapa na nohu, strkali mě ke zdi, abych byl od něj daleko, jako kdybych byl nějaký terorista. Oni se bojí pravdy. Řekl jsem mu, že je to člověk, který na této zemi páchá finanční a ekonomický fašismus, že mu je úplně lhostejný, že zrujnovali celou zem, že místo potravin jíme chemikálie, že už tady máme místo. Člověče, co to máte? Slečno! Bude auto pana Ponesta, známého blázna, narušovatele shromáždění, nyní odstraněno. Tak, vážení občané, nenechte, aby odtáhli naše auto, protože my stojíme za odborama, ale ne za posema odborů, který rozkrádá tuhle zemi. Takže nenechte, aby nám odtáhli auto, pojďte se před něj postavit. Nenechte policajty, aby páchali přečin vůči ústavu. Nemají na to právo. Nemáte na to právo. Nemáte na to právo. Nemáte na to právo. Kde je ústava tyhle země? Kde je ústava tyhle země? Co děláte? Co děláte? Policajte! Co děláte, policajte? Skýste! Demonstrace odporu občanských iniciativ proti vládě. Policie koná
vaši žádost. Nechte policii konat. Je tady s námi. A narušuje naše řádně nahlášené shromáždění. Proto jsme požádali o odtažení jeho skutkové aparatury. Nechte policii konat. Koná na naši žádost. Máte až ode mě hodiny, co tam lžete, víte uvaděre. Máte až ode mě hodiny, co lžete, co si to dovolujete. Mě to nezajímá. My tady nic nenarušujeme. Hej! Ticho, ticho, vážení. Pane, my nejsme proti odborářům. Ne. Na to mám se.